lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska jsem tady se Zdendou. Čau. Čau, vítám vás u našeho videa. V tomhle videu budeme dělat Butterflip Challenge. A začínáme. Aby tam byla vidět ta flaška. No. Takže. Kdo bude začínat? No. Kamenušky, kamenušky, papír, teď. Kamenušky, papír, teď. Ok, takže vyhrál. No. Začínej, tak jo. Haleda! Budu šejlo. Vůbec se nebudu. Tyba musíš upustit vodu. Tyba musíš upustit vodu. A proč bych měla pustit vodu? Že je to hrozně vytěžený. Ty jsi mi to říkal, že to taky mám udělat. Je to máš vytěžený. Dej mi to, ty vole. Hrajeme. Myslíš, že ještě mám vypustit? Co to přepočí? Jsi fakt dobu. Ale to máš to nedal. Ale už to skoro bylo. Nebylo. Přidáme to na stůl. Hej, musíme to dát někam, kde to rovný. Z které to je rovný? Tak hej, řekni, že se přemístíme třeba na stůl. Teď to máš, vole, má první bod, chápete to? Ne, to já nechám. Jo! Mám druhý bod! Mám druhý bod! Chápeš to, druhý bod? Ještě vyhraje to čemu, ne? Do pěti, jo? Jo! Tak jo. Ty vole! Jak to děláš? Třetí! Třetí bod, chápete to, třetí bod? Vyhraju. Ne! Oh no! I don't want that to come with the table, fuck! Jeden bod a tři. Ne! Ne! No! Jedna, tři. Jedna. Tak teď jdu, ne? Ty fuck! Já mám čtyři, jo? Tak jako... Ne, ty máš tři. Já máš čtyři. Tři? Ty, tak tři, ne, já přes neposlal. Jo, yes, motherfucker. Čtyři. To není možné. Teď čtyři, kámo, čtyři, už jenom jeden. Jeden? A vyhrál jsem. Já mám furt jenom jeden. Ještě je poslední, hop. Skončí celé klání mezi Zdenkem a teď tímto meškým. Oh no! Ty vole! Celý slivec se mi zničil. Ne, tak to byla asi poslední šance battle. Oh, ne! Jo. Máš takový štěstí. Nedal! Vejdej, jeden. Líbilo a nezapomeňte dát asi 100 lajků, ne jenom jeden like, a asi několik odběratelů, jenom kolik vás napadne, protože jsem začínající youtuber, tady tenhle mě učí právě youtuberovat, takže čau.